máme prý požádat Prahu o vyslání odborníka. Já bych si ještě počkal, ne? Hlavní správa. To. A vy mi chcete namluvit, že když mu uletěla ruka, to víš? Dobrý den. Vaše doklady, prosím. Proč? Už vás sledujeme od anděla. Ale já... Po cestě jste udělala dopravní přestupku nejméně za 300. To je absolutně vyloučeno. Jste ochotna zaplatit na místě? Ne, ano. Tak. Nechte to na mě, já to vyřídím pod praporčíku. Prosím? No tak vidíš, co děláš. Major, přepílí, pane praporčíku. A vyptával se vás na něco? Na dnešní cíl. A řekli jste mu to? Ne, pane praporčíku. Děkuju. Jeď. Rychle. Pánové, nechápu, jak se mě to mohlo stát. Prosím. Děkuji. Prosím, dechněte nám do toho. Kde? Tady? Tady. Ano. Tak. To je v pořádku. Děkuji. Máte ještě nějaký jiný doklad? Zajisté. Pas? Ano, pas. Ano, mám. Samozřejmě. Prosím. Děkuji. Jsem občan Spojených států. Ano, děkuji, vidím. Prosím, pojedete s námi. No, prosím, když je to nutné. Co máte urobené? Obhliadku města činu. Výpovede žien, čo našli pastiera, vyrozumeli sme znalcov a nariadili pitvu. Za taký krátky čas dosť. A výsledok nejaký. Tak ma len napadlo, ľudia hovorili, že tu, kde si cez vojnu našli dvoch tu Jastrap. Hľadané vozidlo Datsun Nissan objavené v priestore Karlova Ves, Devinská cesta. Po odbočení pokračuje k ramenám Dunaja. Hausbot, jste tu ve čtvrtek viděl? Jo, ale... To jste slyšel? Ne, viděl. Pak se otočili a to už nevím nic. Poznal byste ho? Takových tu jezdí moc. Slyšte, to je zajímavý. Člověk by nepoznal, že je hluchoněmý. Jo, my máme s panem Leberou takové graci. On si sedne v hospodě do rohu a ví, co si povídají na druhém konci. No.
Pane Lebeda, děkuju pěkně, kdybych ještě něco potřeboval, tak si sem zajedu. Tady sedmík. Banda dětských chuligánů přepadla náš vůz na rohu Mečislavovy ulice. Vedou je dva dospělí příživníci. Prchají přes park směrem k nádraží. Obsaďte park a nádraží. Konec. Jak to jezdí tak? No to je to smíchu. Co se stalo, soudruzi? Ale Venca. Co se děje? Zničili jste nám život! Boříku, slez dolů, máš rodinu a děláš ostudu! Kaž! Poslední vás vyzývá, slezte! Řekni. Tak povídejte, jak to vlastně bylo? Já už se to ani nepamatuju, jenom jak tady ležel. Benzín. A pak šel ke mně, já viděla ten jeho... Konečná. Račte vystupovat. A vyjde, pan Horák. On nemá rád lidi, to je jasný. Koňům by to neudělal. Že to neudělal schválně, pane Javůrek, že ne?
Já ho přeci znám, on je hodnej, nikomu nechtěl ublížit. Určitě. Pěkně hodnej, dobrý andílek. Mně to neříkej, chlapče, jak já to vidím, tak mu praskla žárovka, neuměl si ji vyměnit, tak si zapálil svíčku a usnul. Jenomže lidi chtějí senzace. A potom je jiný než ostatní. Tak musí být zlej. Tak je. Víď, Miško. Díky. Kdo vám dal tip na tenhle sklad, že Žulka? Nemohu bych dostat napít. To tak, jste celý úřad, ještě byste mohl dostat zápal plic, člověče. Vola. Kde jste tak dlouho? Že by jsme byli. Nemohl jsem se vás dočkat. Jsme píchli. On jako řidič je hrozný. Mohli jste zavolat. Zastav, tamhle je horák. Tak mu vrátě doklady zpátky. Jo, to víš, že jo. Tak to je pozdě. Mám tak... Prosím vás, kde je tady pohotovost? Mám něco s razivkama. Náměstí. Děkuju. Ty ho znáš? Dal jsem se s ním na kafe, Haničko. A tomu Šeškovi jsem neznal. To zase bude... Zastavte šedivou R16, rychlost 107 km. Provedu. Už nás mají. No, co to děláš, prosím tebe? Zločinci. Ty jsi se zbláznil. Syn tě meč. Zajímá. Na to auto. A k tý krádeži auta ti ještě přišijeme exhibicionismus. Ahoj. Občan, zlezte z toho dolů a pojďte sem. Dobraví. Au! Neruší jen noční klud. Tuto občania nám telefonovali. Ty majú cenké uši ako z Japan papieru. Ak boli miešačke, vám nevolali. Poďme, chlapi, poďme. Tak zbalte aj tú miešačku. Tak, tú druhú na strane. No, nerob problémy a poď. Miller, Fonzo, Mato, predstavujem ti svojho spolužiaka. No dobre, poďme. Ešte robíš u Polišov. Poď, nerob problémy a poď. Mato, my musíme ísť. Odvezú nás po Pansky. No tak. Tak, teď ještě sadíte. Mámka! To vzít. Ty jsi tam snad zbláznili. Slyším. Co? Jaký včelaře? Máme přece hledat ty holky. A ticháčka. Jo, píšu si. Oldřich Havelka. Rusnice 126. Co příkaz zadržení? Tak to mám nejradši. Jdeme přesvědčovat nějakého Havelku, aby s námi jel dobrovolně. Tady by to někde mělo být, ne? Jo, jenže to už mi říkáš 4 hodiny. Jeď, prosím tě. Jo. Posloucháte Zelenou vlnu. Černice 22
Leoš Přístek. O čem se to tam baví? Autobus dopravil na záchytku. Proč tam nedají ty včelaře? Asi to nikdo neřek. Aby mohl pokračovat plnění si svojich povinností, začal si určitě... Ono to nebylo asi tak jednoduchý. Zaslouží skladbu cti. Dávej bacha. Tady K3, K3, příjem. Já už mám z toho hledání vykroucený krk. Věnujte prosím pozornost, protože se koukáš po holkách a ne na cestě. Žádáme všechny řidiče, kteří jsou náhodou včelaři a pohybují se na území východočeského kraje nebo v jeho bezprostřední blízkosti, aby se přihlásili nejbližšímu zařízení Ústavu národního zdraví. Slyšíš to? Případně stanici veřejné bezpečnosti. Oni to tam dali. Jedná se o záchranu života. No, oni to tam dali. No, dali. Proto ještě nemusí zastavovat. Nechtěj vystřídat. Ale ne. Tě potřebuji. Tak prosím, pane husárku, tady si nasedněte. Prosím tě, zeptal jsi si, jestli je ta krev v tomhle stavu vůbec něčemu dobrá? Dovolal jsem se, ale nezeptal, no. Ale prej, který pitomec přišel na ten nápad, dá to do zelený vlny. No, bych taky rád věděl. Jeď, prosím tě, než nám tady stuhne. Nestěžujte to Josefovi. Průkazky a k tomu povolenky do VVP. Říkal jsem zrychlený přesun a vy se vezete. Vystupovat. Soudru kapitáne, my jsme se přesunuli, ale pak se to nějak zamotalo a teď se vezeme. Oni zadrželi dlouho hledaného recidivistu, takže mám rozkaz od soudru náčelníka je
na útvar za odměnu odvést. Kde je šlapetka? Soudru kapitáne, vojí šlapetka! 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 Tyk, vy smrdíte jak stará. Soudruzi se mnou odmítli jet v jednom autě, tak mě jedna soudružka postříkala intisprejem. No tak se, chlapci, pojďte, pojďte. A otevřete všechny okna a šlapetka co nejdál ode mě. Soudru kapitáne! Levo, bok! Kterou jste údajně měli na korbě. No asi spadla, nebyla připoutaná. Spadla. A kde je teď? Asi tak 2,5 tuny. Tak pánové, pojďte se mnou. Oba. Prosím vás. Tady ty dva. My ukradli motorku. Odvahu teda máte. A tohle je opravdu účinná zbraň. Už se mohl ležet na oční. Abyste se mohla bránit, musíte být nervově fit. Věřte mi. SX-2. Dvojka na národní. Pro vedoucího pátrací skupiny vražda v Grébovce. Mladá žena, uškrcená punčochou, přibližně v 21 hodin. Jedeme tam. Rozumím. Jedeme tam. ...207, příjem. Kapitána Krátkýho. Slyším. Mám Nikon, Film tam je. Ať mi neutečou kluci z laborky, jo? Končím. Všechny východy z parku zavřít. Všechny východy z parku zavřít. Vy to objeďte! Tudy, běž! Pusťte mě, prosím, ale tady nebudeme takhle tvrdnout. Jsem vám všechno řekl. 2,20. 2,20. Počkejte, nepřekážejte tady. 2,20. Jste z výjezdovky, poručík Váha. Kapitán Jelínek. Buďte zdrav. No, zajistili jsme místo činu a
provedli předběžné šetření. Pachatel ujel. Ale máme dva svědky. No, gratuluju. No, tak co? Jeden se jmenuje Čurda Josef. No. Byli tady za rohem. A druhý, to je ten taxikář, co ho vez domů. Králík Antonín. Přijížděli zrovna, když se to stalo, ale moc toho teda nevědí. No, to jsou ten tlustej, to je Čurda, a ten vedle to je... Dobrý večer, poručík Bláha. Tak co jste viděli? Prosím pěkně, já neviděl vůbec nic. Mě z toho bylo akorát špatně od žaludku. A vy? No co, napál to do něj a ujel, no, to je všecko. Prosím vás, jak dlouho tady budeme čučet? No, mě utíkají ryta. Nás, rozumíte, my se nemůžeme tady jako takhle tak, tak se na něj podívejte, nejdřív si hrál na hrdinu a já jsem si hrál na hrdinu, no, já tady za ním jedu a... Pochlubte se tady poručíkovi, prosím, co jste vyváděl. Prosím pěkně, tady... Že si zapísali číslo? Čo ja viem? Kurva, policajti. Čo budeme robiť? Pridaj! Nechajte ma. To sa týka aj vás.
Dobrý den, silniční kontrola. Pane řidiči, vaše doklady. Občanský a řidičský průkaz. Co je? Pil jste něco? Jo, kofolu. Můžete se zeptat v hospodě. Povolení k jízdě máte. Žádná černota. Naftu a kilometry platím. OSP Hradec. Pořádku. Můžete jet. Někde u Bukovinského lesa, že? Jo, proč? A tuhle sobotu a neděli jste tam náhodou nebyl. Já tam nebyl, už ani nepamatuju. Ale třeba jste ji někomu půjčoval. To bych rád věděl, kdo by měl takový zaparáko vzájem. Tata ji postavil, že jsem byl ještě malý kluk. Já ji akorát zdědil. Proč vás to vůbec zajímá? Našli ji asi 500 metrů od vaší chaty. Někdo ji v lese přepad a oloupil. Co já s tím? Znáte ji? Ne, nikdy jsem ji neviděl. Mně se to nechce líbit. Biskupy a pětistovka? To je přece blbost. Zastavte! Stop! Zastavte! Rychle, už máme jenom 12 minut. Opět nemám slov. No, měl plnej bágl pašovanýho zboží. A ten je kde? Auf den Landstraßen in Bayern, außerhalb Bayerns, auf der Autobahn Stuttgart-München, der A8, zwischen Mühlhausen und der Baustelle 3 Kilometer Stau in Richtung München. Za 15 minut. Stalo se vám něco? Ne, já jedu na koni. Jak se jmenujete? Antonín Jakub. Nemůžete jet najednou na koni a na motocyklu. Máte pravdu.
Já jedu na koni. Odkud jedete? Co chcete udělat? A ne, abyste se pokoušel ujet do polí. Ani silnice nebo po levé? Po pravé. Tak vy jste mu tedy skřížil cestu, ano nebo ne? Rin se splašil. Ano nebo ne? Ano. Tak nám dejte 20 korun a můžete jít i s koněm. Volá Racek, dostihli jsme zelený Mercedes. Okamžitě uzavřete silnici pod Černým vrchem. Tak to bude ono. Já to zvíře zastřelím a bude pokoj. Vy jste se zbláznil! Buď divoký zvířat! Jdi to! Co je? Tak on je tady ovochočenej. My jsme tady jak pitomci zavřený.
To auto půjčil, no. Co koukáte? Nemůžu se dočkat pluka. A vydám řidičský průkaz. A co si myslíte, soudruzi? Že jich mám 10? Ráno mi váš příslušník už jeden zabavil. Puštěné! Ne, já už jsem zase zatčenej. To všechno kamarád. To je taková větší akce, víte? A přece tohle nedá dělat. Taková bába. Je nám do toho. Podívejte se, tamhle jde ta paní Mourková, co viděla ty zloděje. Ráno tady byla, kupovala si Vlastu. Paní, paní! Smrtelně vážně! Čo chyšáči, tu si! Prečo si nezastavil, keď jsme ťa prištavovali? Čo to tu vystrájaš? Viera! No čo? Poďme, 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 to už povieš u nás. Poďme! Poďme! Viera! Ty se s tým Markéty opravdu pominul na rozumu, Otto. Prosím tě, jak to, že jí půjčuješ služební vůz, když víš, že ta holka nemá ani řidičák. Moment, tohle vyřídíme zítra. Nasedni. No nasedni. Chceš šlápni brzdy? Ještě? Je vám něco? Předpokládám, že jste tady služebně. Jistě. Zítra ve 8 se u mě přihlaš.
Ježiši mě. Praskají na vlasy malé blesky v hlavě. Ale to nemá zmysel. Ja viem, že to nemá zmysel. Nemá zmysel. Čo sa usmievaš? Ja sa neusmievam. Tak ma napadlo... Čo? Keby tu sedel niekto iný ako ty, tak... Tak čo? Vieš čo? Ja som vlastne veľmi rada. Ten učiteľ pod skalou ma v podstate zachránil. Keby som si ťa vzala celý život, by si bol taký nemožný.
Prosím ťa, pochop, ja dosvedčím, že si preto zákrutou trúby. Bude to poľahčujúca okolnosť. Veď pochop. Znie to presvedčivo. A raději spěte doma, pane inženýre. Noci jsou už chladný. Javu zdar! Správa kriminálnej služby ministerstva vnútra Slovenskej socialistickej republiky vás dnes žiada o pomoc pri pátraní po týchto osobách. Po Petrovi Rigovi, narodenom 27. decembra 1951 v Košiciach. Peter Rigo hovorí po slovensky, po česky, po maďarsky a po cigánsky. Ďalej vás správa kriminálnej služby ministerstva vnútra Slovenskej socialistickej republiky žiada o pomoc pri pátraní po Vladimirovi Durskom, ušlom väzňovi, ktorý študoval na lekárskej fakulte. Musieť prísť podpísať protokol. Keby ste náhodou potrebovali vyfúšať... Mysleli jsme, že jde o dopravní nehodu, ale... ...vitého muže. Jenomže měl koníčka.
Pane Jeřábku, budete muset s námi na okrsek kvůli protokolu. Pojďte, děti. Jménem republiky. Obžalovaný Pavel Jeřábek, narozený 21.4.1953 v Ústopečích, dělník státních lesů Brno, lesní závod Jihlava. Ne, prosím vás, teď nemám čas. Děti, tady nemáte co dělat, tady se vyšetřuje. Všechno začíná být jasný. Vykradený obchod a teď tady to. Pracuje. Volám po tý bouřce, kejste, co neprodáme do večera. Tak hoši, kdo má řízeň? Lidi, mějte rozhled, nepřekážejte, uvolněte. Alibi samozřejmě nikdo nepotvrdí. Celý den byla s dítětem doma. Odpoledne sousedé viděli údajně na zahradě. To by se ovšem muselo prošetřit. Ale večer. Až máme vymalo... S takovouhle rakví jsme nepočítali. Našli ho poté, děti měli tady cvičení.
Myslím na tu dívku s tím dítětem. Jak se div nenechala přejet. Nedivil bych se, kdyby provedla nějakou hloupost. Chci se u ní zastavit. Bylo by možná lepší, kdybyste jel se mnou. No, čas mám, než ho odvezou na prosekturu. Před chvílí to přišlo z Prahy. Děkuju. Tam šel podívat. Vzadu jsou takový malý dveře přímo do lesa. Byly otevřený, tak jsem vlez dovnitř. Visel na půdě. Je to sebevražda? Pan Hudeček? Myslíš, že je to v pořádku? Je. Hergo, tento kalí. Je ožralej. Myslíš? Koukneme se na něj, ne? Radši jo. Jsou to mlí... Slečno! Nestujte nám na vjezdu do křižovatky. Promiňte, aspoň každý tři... Prosím vás, tady Taru, tady bydlí šofér o tyhle ty dodávky. To je otce. Ahoj, tati. Dobrý den, pane Mára. Prosím tě, to tě zatknu, že ti nefungují stěrače na bicyklu nebo pro rychlou jízdu, co? Táta má vlastně pravdu, já jsem začená. Je to se mnou mluvíš, Lido, kdyby tě viděla maminka, tady nám, co? No, že jsem začená. To, no vlastně jo. Na... No ještě si dělejte ze mě legraci. No do životi. No právě jsme se dohodli. Na čem? No, že se vezmeme. Jo. A který má být blond, který brunet a který zrzavej? To se ptáš mě? Karle, ty něco řekni. No, pane Mára, že máte nečitelnou státní poznávací značku. Co? Podívej se, kněho. Podívej se na to. No tohle si bereš. Jinej snoubenec vidí v tuhle slavnostní chvíli dál prstem s diadémem a on mě ještě napadí pokutu. No tohle to... Karle? Karle, no? Já jsem to ještě v životě neudělal dneska poprvé. Já půjdu a tvýmu veliteli tě prásknu. Ano, že místo služby tady randíš s mou dcerou. To klidně udělejte, mám 2 hodiny po službě, pane Mára. Ahoj. Čest. Ahoj.
nadporučík Weirich. Smok. Bylo to tak, že ji kolem pomníku směrem k lesu přepínám. Teď. Dobrý den, kontrola dokladů. Pane Chod! Ten Jeřábek, řidič od nákladňáku zlomu, ten je v pořádku. Ale pro jistotu jsem tam nechal dva hochy, aby se poblíž potulovali. My už jsme uzavřeli neprodyšně celý okruh, ale zatím je to bez výsledku. Soudruhu majore, jedete teď do Prahy? Jedu. Tak mi vemte do vozu vystřídání hlídky na silnici. No samozřejmě. Já vám je hned přivedu. Tak si připravte doklady. Copak? Něco neklapé? Co ty brzdový světla? Co by bylo, když jsem ráno viděl, tak jsem to kontroloval. Je tam něco? Promiňte, ale šel jsem si do hospody koupit cigarety a tam mě omylem zabrali. Měl byste mě pustit. Pustit, hej? Hej. Vstaň, ty svině. Vstaň! To přece nemůžete. Co nemůžem? Nechal ty gestapáku! Ty hajzle, pusti! Nebyť Danieli, aj tento deň by bol vyzeral celkom inak.
Jak jste je mohli pustit? Vmísili se do davu. Zkuste zjistit, kde teď jsou. A za žádných okolností nesmíte připustit, aby použili zbraně. Ano, k zásahu může dojít jedině v případě krajního ohrožení lidí. 2000 lidí a mezi nimi hledají. Občanský průkaz. Nemám. Mám jen letový průkaz, protože letím na zle. Jméno. Třeba vás odvezeme na záchytku. To by mě zajímalo. Nechte si ty forky a padejte domů, jo? Ale má ti orej, prava nám vyorej, až ne... Ale to přece nejde, soudruhu poručíku, ukažte. Ale co by to nešlo? Moje dcera ti ty gumy vypustila, tak je na mě, abych je zase napumpoval. A já ji přerazím. Že tohle je ohrožení. Víš, co by se stalo, kdyby se teďka něco stalo? Teď tady se kradu akorát slepice. A jenom na podzim, jak se sám říkal. Dobrý večer, pane Tyleče. Dobrý večer. Je Ira doma? Je. A bude, dokud nedostane rozum. No tak jste to slyšeli, děvčata, můžete pokračovat. No tak, pokračujte, děvčata, pokračujte. No. Děvčata, nesejte na tom voze. Podívejte se, já si vyprošuji, abyste nás tady drželi jako podezřelí. Všichni spěchají. Měl byste si uvědomit, že vaše jednání je trochu netaktné. Koupl, jedu pro tebe, slezu z mašiny a najednou koukám za mnou SMBáci. V první chvíli jsem myslel, že jdou napadne, jak se jmenuje? Josef Málek. Málek. Tak tady počkejte. Děkuji. Zvedněte tu čepice. Naši je, vežu se zvedat, ty mě. Jménem zákona zvedněte tu čepici. To nemá cenu, nehobej. Tak jo. To musí. Když se nechceš vrátit k tebě, nesmíš si dát ani jednu. Tyhle. Tak, Poles, nechňukej a pojď. Je tady někde správce Janouch?
Kde je Janouch? Janouch! Jste v pořádku? Já ano. Co je to tady? Občanský průkazy. To nic, to je všechno. Podívej se tady. Kde je ten děd? Podívej se. To je dobrý. Tady ten dědek, jak je na mě podobný. On je taký dědek. Já jsem dědek. On je dědek. A ty se vrať na Overlordu. Já jsem dědek, počkat to vysvětlím. On je dědek. My se vracíme pořádku domů. Buď rozumný, kliši. My jsme taky rozumní, já ti to dám s sebou. Já vím, který vy jste. No, tak ti nic nedám. Pokračujte. No. No. Jdeme domů. Jdeme domů, jdeme domů. Já jsem totiž. Já jsem dětek. Já jsem. Jen se nebojte. Ještě jednou. Tak příště pozor na tachometr. Můžete jet, pane řidiči. Kde máte syna? Hned volať orgán. Čo orgán?
pojď, pojď. Zvedej se. A ještě jedno upozornění. Hledá se Marie Nováková, narozená 6. února 1949 v Tučapech u Kolína. Má světlé, mírně zvlněné vlasy, hnědé oči a měří asi 168 cm. Marie Nováková již delší dobu provádí trestnou činnost. Nejčastěji se vyskytuje na frekventovaných silnicích. Využívá svého velmi atraktivního zjevu. Počíná si tak, že... Hej, sedí sokol! Prebírá si... Že pozítří přijde anděl, anděl s palmovou ratolestí, nebo dědeček s nůší klestí. A... Já jsem si to rozmyslel. To je po babičce. Danke. Sag doch. Ty malý, nechte, ty k ním nepatří. Tak puste ho. Co se strkáš? Hele, Ježíše. Ty mě můžeš taky. Tak honem, rychle, vydržuj, čup. Honem nahoru, rychle. Nemáte tu někdo sirku? Prosím. Ten tam nepatří. Hotovo, jedem. Poslyšte.
Budete mě muset ukázat, jak to děláte s těma testama. Na to ta... Nešlo zabrzdit. Občan, ako to jazdíte? Víte, že sa takto jazdiť nesmie? A čo mám robiť? Ja neviem, ale takto sa jazdiť nesmie. Môžu byť na bicykli, ale bez vás. Tak ich tlačte. Ešte raz a zoberiem vám ventilky, rozumeno? Našli jste něco? Jsem druhou poručíku. My jsme před domem té Vajzové. Ještě nepřišla z práce. Je to 3měsíční synek ve vinově červeném kočárku. Matka šla naproti do domu obuví a s dítětem nechala jeho 6letou sestru. Ta ženská říkala, že jí...
tady chcete? Víte sem venku. Připadli mě na ulici. Podívejte se, to je jeho dcera. Vážně, no, až je tady nikdo neviděl. Ona se mnou. Přijde. Jak se to stalo? Byl tam schovaný. Jak... Tomu už nepomůže ani. Z lekárskeho hľadiska je prípad celkom jasný. Zatiaľ nevidím žiaden dôvod, prečo by mal pacient spáchať samovraždu. Co si vyved? Ja za to nemůžu. Řekni mi, kde je! Let's go.
Figure, police. S'il vous plaît. Il est sorti comme un fou de ce bois et juste sous ma voiture. Ten člověk vyběhl tady z lesa a vletěl mu rovnou pod vůz. Znáte ho? Proč jsem měl takovej úspěch? Tak to jsem zvědav. Protože já se dovedu vžít do mozku toho kasaře, i když je z Londýna. Řeknu vám, že to není vůbec lehký, protože on ve spoustě věcí myslí tak nějak po anglicku. A na život on se kouká, to jsem byl sám překvapený, po staru, rozumíte? Protože, já nevím, jak vám to přiblížil, on prostě nechápe... Otevřete ten auták. Jo. On je z úplně jiného světa. Konečně to poznáte při křížovém výslechu. Sudruzi, připravte si náramky. Rainere, vylez a slušně pozdrav. To měl být vtip. Jsem ho chytil před vilou. Ten člověk měl kufr. Okamžik, prosím. Vy ho znáte? Ať už je to jak chce, v tomhle kufru. Jaký další dolary? Já mám přece jenom tyhle. Od vás si to tady šlapete, jako kdybyste šel po silnici do Píšel. Ne, já hledám koně. Koně, jo. Teda kobylu. Musím jste chtěl naznačit, že jste tady po dálnici vyklul nějakou kobylu, jo? Ne, to ne. To ona se myslím zaběhla, tak jako ona samovolně. Zaběhla, samovolně. Vy jste zřejmě fipálek, že jo? Hele, nemáte rád náhodou ty policajský vtipy? Co? No, tak no. Nestejte se. Některý jsou dobrý. Dobrý, jo. Ale já vám jeden řeknu. To vám šel jeden chlápek takhle jako po dálnici, jo. Zastavil ho policajt, napařil mu stovku pokuty, jo. A potom ho vysadil hnedka kouře za dálnici. To znáte, ne? Ne, znám. Ale je to dobrý, pokračujte. Nasedněte si. Jo. Nasedněte si. A připravte si tu stovku.